Dobrý den, jmenuji se Olga Gruberová a jsem fyzioterapeutka. V naší dílně v České republice pro vás šijeme zavinovací podpůrné šátky. Tyto trojcípé šátky využijete klidně od první menstruace, v době před těhotenstvím, v těhotenství, po porodu, po operacích, kdykoliv, kdy potřebujete zavinout a podpořit svou břišní stěnu, svůj střed a svou pánev. Z těhotenských šátků a zavinovacích šátků se vůbec nebojte, že by byly složité ve svém úvazu. Já vás ráda naučím, jak se uvázat tak, aby to pro vás bylo efektivní, rychlé a opravdu jednoduché. Pojďme na to. Ukážeme si základní úvaz, který využijete kdykoliv v době před těhotenstvím anebo právě i po porodu. První variantou je, že si vezmeme šátek ve středu jeho délky, přeložíme ho ve své šířce také na půl a přiložíme ze předu v takové výšce, kde intuitivně cítíte, že potřebujete podpořit. Některá z vás si přiloží šátek už takto přes kyčelní klouby, některá začne výš. Konce vzadu utáhneme tak, abyste se cítili příjemně. Pro někoho může být první zavinování jemnější a časem se dopracuje k intenzivní spolupráci. Uděláme vždycky vpředu i vzadu překřížení, tak jak vidíte, a pokračujeme, dokud nám stačí délka šátku. Na závěr můžete udělat uzlík, anebo konce jenom volně zakašete. Měla byste se v šátku vždycky cítit příjemně. Délka, jak dlouho budete zavinutá, záleží jen na vás. Volte tak, abyste se vždy cítila příjemně. Pro někoho to bude na pár minut, pro někoho klidně na pár hodin. Obojí je v pořádku.